Začíná nám letošní poslední rok expertů, nebo respektive poslední v jarním semestru 2010. A já bych chtěla na Filozofické fakultě Masarykovy univerzity přivítat paní magistru Kamrátkovou. Paní magistra Kamrátková je absolventkou Pražského ústavu informačních studií a knihovnictví a v současnosti pracuje v Národní technické knihovně v Praze v oddělení pro rozvoj elektronických služeb a je v Národní technické knihovně pověřena mimo jiné službou e-books on demand. S paní magistrou Kamrátkovou bude na to dnešní téma přednášet také pan kolega Krušinský, kterého možná znáte jako spolužáka tady z kabinetu informačních studií a knihovnictví a zároveň tedy pan Krušinský je pracovníkem vědecké knihovny v Olomouci, kde se zabýval mimo jiné službou e-books on demand. Já o vaši přednášející tady vítám a předávám slovo. Děkuju. Já teda přejdu, kam potřebuju. A chtěla bych především poděkovat paní Jermanové Valemanové za to, že nás pozvala do bloku expertů. Tím, že už se tady představilo velké množství knihovnických a informačních celebrit, tak je mi velkou ctí stanout v jejich závěru. Každopádně nepřijala jsem sama, přijala jsem i s kolegou Krušinským, jak už bylo řečeno, a moje prezentace by se tedy týkala služby e-books on demand a já bych řekla tu teoretickou část a kolega by mě potom doplnil praktickými ukázkami objednávání služby. Jmenuji se tedy Kateřina Kamrátková a když jsem uvažovala, jestli jsem opravdu vhodným kandidátem do bloku expertů, tak jsem zhledala odpověď kladnou, protože jako jediná pracuji ve službě EOD a v projektu EOD na plný úvazek v České republice, takže doufám, že to je dobré kritérium a nyní už bych ráda začala. Paměťové instituce mají, kromě teda knihoven, muzeí a archivu, mají ve svých fondech velké množství... Jo, pardon, to jsem se zapomněla zeptat. Haló? Ne? Ještě blíže? Slyšíte mě i vzadu? Dobře, takže to bude zajímavé pro mě, nová zkušenost. A, tak ještě jednou, chtěla bych se zaměřit na, na obsahy historických sbírek paměťových institucí, jak knihoven, tak muzeí a archivů, ty často skrývají cenné dokumenty, o kterých veřejnost většinou neví a většinou zůstají široké veřejnosti také skryty. Když mluvím o historických dokumentech, tak mluvím o rukopisech, o prvotiscích vydaných do roku 1500, o starých tiscích vydaných mezi lety 1501 až 1800 a o takzvaných vzácných tiscích, které se v každé instituci jmenují trošku jinak, ale každopádně jedná se o dokumenty vydané nad rok 1801. Nejsou to tedy jenom knihy, jsou to samozřejmě seriálové publikace jako noviny, časopisy, mapy, jsou to technické výkresy a jiné dokumenty a za tyto dokumenty mají jednu společnou charakteristiku a to tu, že když je chcete studovat nebo prohlížet, tak většinou za nimi musíte cestovat osobně do dané knihovny nebo do dané instituce. A nyní dostávám k obsahu mojí dnešní prezentace. Kromě toho, že vám povím na začátek o Harrym a Johanse, kteří shánějí historický tisk, tak se budu potom věnovat už konkrétně projektu e-books on demand, stejnojmenné službě, která je poskytována v jeho rámci a také elektronickým knihám, které vzniknou jako produkt služby e-books on demand, budoucnosti projektu, jeho propagaci a pak už mě kolega doplní o již zmiňované praktické ukázky. Jak tedy získat historickou knihu? Jak již bylo řečeno,
je těžko dostupná a nemůžeme použít ani jinde osvědčené mezinárodní výpůjční služby, natož mezinárodní mezinárodní výpůjční služby. Nikdo nám z historického tisku také nezhotoví papírovou kopii, takže nám zbývá si knihu buď koupit v antikvariátu, což většina asi si nemůže dovolit a možná ani nechce kupovat půlmilionové knížky, ale může tedy danou knihu studovat badatelně. Jenomže co když je taková badatelná na druhém konci Evropy? V tom případě se nám nabízí možnost digitalizace, ale i ta má své hranice a svá omezení. A to například v tom, že se různí projekty, které digitalizují, různí se kvalita výstupu digitalizačních kopií, jsou také různá kritéria digitalizace a může se stát, že vám je požadovaný dokument přijde na řadu až třeba za takových 50 let v masové digitalizaci. A nyní už tady Johanka, která byla pověřena s tím kamarádem Harrym z Anglie, aby z Fondu Národní technické knihovny opatřila kopii knihy Albrechta Dürera z roku 1525. Opravdu ji máme a opravdu vypadá pěkně, ale na základě knihovního řádu ji nemůžeme naskenovat Johance celou. Může si nechat naskenovat části knihy, může chytře přijít na několikrát a dostat tak celou knihu, ale knihu včetně obálky a včetně dalších třeba ex libris a rukopisných přípisků a tak dále dostane jenom, pokud jí poradí v opice Čína. A to tedy, kromě toho, že teda může čekat nebo si udělat vlastní nekvalitní kopii, tak může využít služby EOD. EOD je zkrátka služby e-books on demand a ta je zastřešena projektem e-books on demand European Library Network, který je realizován od 1. května 2009 do 30. dubna 2013. Navazuje na pilotní projekt digitalizace na objednávku a je finančně podpořen programem Evropské komise Kultura 2007 až 2013. Jeho koordinátorem je, jako v předchozím pilotním projektu, Tyrolská univerzitní a krajská knihovna v Innsbrucku. A zde je také sídlo centrálního systému, který vyřizuje zpracování objednávek a který zároveň i centrálně řeší daný projekt. Jaké jsou cíle projektu? Tak jedním z cílů je rozšířit síť EOD o další evropské paměťové instituce, záměrně neříkám knihovny, i když většinou se o knihovny jedná, ale také knihovny muzeí a knihovny archivu jsou vítány ke spolupráci a hlavně tedy knihovny ze zemí, které zatím v projektu nejsou. Dále dalším cílem je prezentovat EOD jako model dobré praxe i v ostatních projektech, které nemusí být teda jenom digitalizační, ale které podobně fungují. Jakože dílčí cíle se, nebo dílčí úkoly se řeší lokálně, ale jinak je vše spravováno centrálně. No a posledním cílem je podporovat kulturní dialog nejen mezi uživateli historických knih a jejich čtenáři, ale také i mezi lidmi, kteří by se možná k historickým dílům jen tak sami nedostali. A to s přispěním technologií webu 2.0. Kdo jsou tedy členy sítě EOD? Jsou to knihovny nyní, je jich tedy 23 z 10 evropských zemí a jsou to knihovny v podstatě z celé Evropy, z Francie, Německa, převažují knihovny v také Rakousku, knihovny v České republice, na Slovensku, Portugalsku, nebo
úplně podle nejnovějších zpráv by se měly připojit další dvě knihovny, a to ze Švédska a Švýcarska, takže zanedlouho už budeme mít 28 členů z 12 evropských zemí. A nyní už se dostávám k tomu podstatnému, kvůli čemu jsem přijela, a to je služba EOD, neboli e-books on demand. My v češtině překládáme jako elektronické knihy na objednávku. A předmětem této služby je digitalizace tzv. Volných děl, tedy těch, které už nepodléhají autorskému zákonu. Rámcově jsou to knihy vydané mezi lety 1500 až 1900, ale ten horní letopočet se liší v závislosti na zemi a jejím místním autorském právu nebo nějaké interní politice. U nás my jsme si stanovili horní letopočet 1909 rok, který se bude každým rokem o jeden rok zvyšovat. A je to takový předpoklad, že vlastně 70 plus 30 let po smrti autora pravděpodobně už kniha bude volná, ale musí se její nepodléhání autorskému zákonu vždy před každou digitalizací kontrolovat. Náplní služby je tedy skenování knih, a to celých knih, z fondů institucí zapojených do projektu, a co je důležité, že je to na objednávku zákazníka. Takže je skenována kniha, kterou zákazník požaduje, a je skenována do 7, maximálně 14 dní. Všech může zákazník objednávat z pohodlí domova, takže nemusí za knihou cestovat, může zaplatit za knihu také z domova, a vyzvednout si ji může tak, že si ji stáhne na určeném linku, anebo také můžeme zaslat CDčko nebo DVDčko. Já tady zastupuji Národní technickou knihovnu tady, a tak jsem si dovolila vám představit pracovníky, kteří nejvíce službu EOD v NTK řeší. Je to pan Adin Ljuca z referátu historického fondu. Ten vždy okamžitě po obdržení objednávky knihu vyhledá ve skladu a donese ji paní Kateřině Hříbalové, která ji potom naskenuje na kvalitním skeneru Book i3. Ve službě EOD termín prokrastinace nemá místo, protože všechno musí být řešeno rychle a zákazník musí být obsloužen co nejdříve. Může se totiž stát, že daná kniha nebo zpracování dané knihy sebou nese nějaké nedostatky nebo potíže, jako například nyní skenujeme knihu, kde plnou nákresu, kde chybí tři strany nějaké degas mašine, takže nějakého přístroje na plyn. A každopádně pan si hodně přeje, aby měl úplnou knihu, tak ji zháníme po celé Evropě a už se nám podařilo, vypadá, že teda konečně dokončíme digitalizaci. Jak probíhá proces zpracování, vám ukáže konkrétně potom kolega, ale ve stručnosti jde tedy o skenování jednotlivých stran ve formátu TIFF a v rozlišení 300 dpi. Tyto jednotlivé strany se potom dále upravují a konvertují do JPEGu. Tyto soubory JPEG se posílají na FTP server v Innsbrucku, kde už probíhá takzvané generování EOD e-knihy, a ta ve formátu PDF potom prostřednictvím systému Order Data Manager přijde zpět k nám do knihovny, a my už potom můžeme zaslat zákazníkovi výzvu k zaplacení objednávky a následně mu poslat link nebo CDčko. Mluvím tady o platbě a ještě jsem nezměnila cenu EOD služby. To se také v daných institucích liší. Většinou se to ovšem blíží cenám reprografických služeb. A v NTK je to konkrétně 200 Kč manipulační poplatek za každou EOD knihu plus 4 Kč za každou skenovanou stránku. Takže
počet stran potom udává vlastně cenu finální e-knihy. Existuje takzvaná tracking page, nebo je osobní stránka, zákaznická stránka, kde může zákazník sledovat celý proces vyřizování své objednávky, může si hlídat, jestli už se skenuje, nebo se může dokonce stát, že mu dáme prostřednictvím této stránky vědět, že kniha nelze skenovat, protože by se mohla poškodit při skenování. V některých případech třeba mají v instituci malý skener a velikost knihy přesahuje jejich možnosti, takže i v tomto případě se nemůže dojít ke skenování. Ale pokud zákazník nemá zájem sledovat tuto osobní stránku, tak může nebo dostává automaticky generované e-maily, takže je informován o každém vykonaném kroku. Finální elektronická kniha EOD je tedy dodávána v uceleném formátu PDF. Když pošleme do Innsbrucku 100 stránkovou knihu, tedy 100 JPEG souborů, vrátí se nám jednotné PDF, které je ošetřeno také optickým rozpoznáváním znaků, pokud to charakter skenovaného dokumentu umožní. Je to většinou u knih, které byly vydány nad rok 1800 a v tomto případě můžete si dole na stránce povšimnout, že už nedochází k velké chybovosti. Naopak, když je třeba OCR-kována kniha německá a těch máme ve fondu asi 80%, tak v podstatě chybové jsou snad jen kapitálky, kdy iniciála je nějak malovaná nebo má zvláštní tvar a pak už chyby nenastávají většinou. A co taková OCR kniha dokážete už asi, nebo určitě pracujete s takovými PDFky, kdy můžete vyhledávat full textově, vy můžete kopírovat části textu nebo obrázky do textových editorů, dále s nimi pracovat. A takovým velkým pomocníkem si myslím je převod novogotického písma do latinky, takže kdo neumí číst švabach, tak má tady velkou pomoc. Ve věrném obrazu knihy vlastně vidí, jak ta kniha vypadala a zároveň si může skopírovat, o čem se v dané knize píše. Zde jsem hledala klíčové slovo Salzburg, ale o tom víc už kolega. Myslím, že plakát všichni známe, ale já jsem si dovolila za přispění kamaráda ho trošku přepracovat. A teď bych se chtěla zeptat, co si myslíte vy, jestli jste ještě pořád pro knihu, anebo už byste hlasovali pro tu e-knihu. Dobře, nemusím to zaměřit jen na historické knihy. Žádná odpověď? Dobře, nevadí. Vypadá to, že nemáte ještě ujasněný názor. A nebo to máte půl na půl a není to potřeba tady nějak prezentovat. Každopádně, pokud jste milovníkem klasických knih a chybí vám v čtení třeba čteček nebo počítače takový ten hmatový a čichový vjem, tak se nemusíte bát. Obchodníci už vynalezli dokonce vůni knih, takže se můžete posprejovat při čtení počítače nebo nějakého e-readeru a budete se cítit jako se starou knihou. Bohužel ta stránka smelofbooks.com, která je spíš teda vtipná, mi nefungovala dneska, tak jsem napsala jenom odkaz, ale pokud ji navštívíte, tak si budete moci vybrat mezi vůní staré knihy, vůní nové knihy, vůní plesnivé knihy a tak dále. Já teda jsem musela přidat i moji fotku až nerada, protože kolegové říkají, když na prezentaci budou, oni musím být i já. A proč tedy tato fotka držím iPad a myslím si, že jsme ho dokonce v knihovně měli jako první v republice. 6.4. nám ho tam pan Zelvár prezentoval, byl čerstvě přivezený z Ameriky, takže ještě neměl nainstalované všechny aplikace a tak dále, ale
Je to vlastně jeden z tablet, nebo tablety jako takové si myslím, že jsou trošku řešením pro ty EODE knihy. Zkoušeli jsme zobrazovat tyto e-knihy také na jiných mobilních zařízeních. Například s Amazonem pracujeme na další službě Print on Demand a ti nám dokonce navízeli jako prodej e-knih nebo zpřístupňování e-knih přes Kindle, ale nevypadá to tam moc dobře, i když třeba soubor ETF určitě se zobrazovat dá, ale kniha v PDF-ku jako taková na malých čtečkách je docela nezhledná a hlavně pozbývá všech funkcionalit, které má na obyčejném počítači. Takže uvidíme do budoucna, určitě se využití na čtečkách nebo tabletech plánuje a například už teď vlastně s dodávaným ETF souborem může být atraktivní třeba pro zrakově postižené, protože nějaké ty řečové programy nebo zvyšující řečový výstup určitě fungují a ne s velkou chybovostí. A pokud třeba iPad nabídne někdy multitasking, tak si možná taky dáme říct. A tady jsem se rozhodla vám prezentovat můj první strip, který jsem vymyslela. Původně jsem teda tuhle přednášku chtěla dělat celou jako komiks a pak jsem si zjistila, že nejsem dost technicky zdatná. Každopádně tady tohle má být zamýšlení nad tím, že i když se vám teda nelíbí ty elektronické knihy a případně se neužíváte dobrý pocit čtení e-readu, tak jako tak ta digitalizace je nutná a zachraňuje spoustu těch historických tisků, které by mohly podlehnout jakékoliv přírodní katastrofě nebo nějakému opotřebení a hlavně zpřístupňuje i lidem, kteří by se možná do badatelny nikdy nevypravili za daným tiskem. Tady to je teda výjev z jména Růže, kdy Vilém z Baskervillu zachrání Aristotelovou poetiku a mnohé další vzácné knihy. Jaká je budoucnost projektu? Už jsem tady zmínila službu Print on Demand, tu myslím představí kolega trošku blíže, takže se zmíním ještě katalog Viewfind, který vám tedy dám jako nahlédnout pod pokličku, je to zatím tajné a je to všechno v beta verzi, takže nebude to vypadat na pohled úplně pěkně, ale fungovat to bude. A je to jakési jednotné vyhledávací rozhraní, při kterém vy tvůrci uvažují nejen zpřístupnění EODE knih, ale také i všech historických knih nebo záznamů knih z těch zapojených knihoven. Tady se by se musela řešit třeba zdvojení záznamu, by se muselo řešit a tak dále, takže to je všechno ve vývoji. Dalo se tady v červnu 2010 bude posílat první balík metadat do Eurobeány pomocí OAI PMH a bude to taky zkušebně konečně už zrealizovaná vazba na Eurobeánu a uvažuje se také o další službě On Demand, a to Access On Demand pro zrakově postižené. Abych teda ještě, než se dostanu k praktickým ukázkám a k té propagaci webu 2.0, bych chtěla teda shrnout, co služba eBooks on Demand přináší, čím je vlastně výjimečná. Tak je tedy online, dá se řešit opravdu jenom po internetu, ale pokud si třeba zákazník přeje platit hotovostně, tak je možné přijít zaplatit do knihovny. A tím, že se sdílí know-how, pracovní postupy a zkušenosti, tak ubývá knihovnám mnoho práce, můžou se poučit z nezdaru ostatních knihoven a naopak se inspirovat třeba myšlenkami v propagaci nebo zpřístupňováním těchto EODE knih. A historické knihy jsou díky službě EODE také zpřístupňovány na internetu, a to 2 měsíce po vlastní digitalizaci, kdy ty 2 měsíce tu knihu vlastní zákazník, který si ji zaplatil,
tak jsou tyto knihy zpřístupňovány v digitálních knihovnách daných institucí, to znamená, jsou přístupné všem a zdarma. Neexistuje tedy jednotná digitální knihovna nebo repozitář, protože na to už finance z Evropské unie ani z knihoven nestačí, ale bude se to tedy řešit nějakým tím jednotným vyhledávačem, který by byl v budoucnu indexován Googlem, takže by knihy mohly být více viditelné. A také pokud by se chtěla připojit do projektu nějaká malá knihovna, může být nevýhoda členský poplatek. Jeho výše je 1000 euro za rok, což si většinou menší knihovny nemůžou dovolit. To ale budeme řešit takzvanou zprostředkovanou digitalizací, kdy nám malá knihovna nebo muzejní knihovna, archivní knihovna může daný dokument zapůjčit a my ho pro ní naskenujeme a doručíme zákazníkovi. Takže částečně by peníze dostávala ta knihovna, ale o peníze vlastně tady vůbec nejde, protože částka, kterou jsem nám říkala, pokrývá jenom jako kdyby náklady, které vznikají právě s využitím služby na objednávku. Samozřejmě projekty masové digitalizace jsou mnohem levnější, ale taky by se mohlo stát, že daný dokument nebude v příštích 100 letech digitalizován. Ještě se zamyslím nad úspěchem vlastně z projektu, který trvá dneškem rok a za ten rok se bylo dokončeno, zrealizováno 1200 objednávek ze všech těch 23 evropských zemí a objednával si 600 zákazníků, takže to vypadá, že si každý objednal dvakrát. A ještě dalších 2000 objednávek bylo učiněno, ale třeba se ptali jenom na kalkulaci ceny, nebo byly zrušeny, nebo nemohly být z nějakých důvodů realizovány, nebo se realizují nyní. Já tady nemám čas, tak bych se chtěla tedy věnovat té propagaci a připravila jsem si tedy statickou prezentaci, v případě, že by nešel internet, ale myslím si, že teda můžeme přejít na prezentaci na internetu, ale já teda projedu ještě rychle vlastně ty slajdy, abych u každého něco řekla. EOD se v České republice snažíme zpřístupnit nebo má svůj profil na Facebooku. Je teda zatím ve stádiu vývoje, protože jsme zjistili, že když ostatní kolegové v jiných českých institucích nepracují na plný úvazek, tak jim nezývá čas na věci jako Facebook. Ale plánujeme tedy vždycky zaslat post poté, když bude zveřejněna v digitální knihovně nějaká zajímavá kniha, nebo vlastně budou přispívat jak Vědecká knihovna v Olomouci, tak Moravská zemská knihovna v Brně. S těmi jsme zatím domluveni, knihovna Akademie věd zatím nedigitalizuje. A zjistili jsme tedy na setkání v Bratislavě, které teďka bylo všech zapojených knihoven, že z těch všech evropských knihoven máme jako jediný ten profil. A že se ho v rámci celé sítě chtějí knihovny také zařídit, ale nejsou si jisti, jestli by oslovila tu správnou cílovou skupinu. Se zeptám, co si myslíte, jestli konzumenti EOD e-knih by mohli být zastiženi na Facebooku. Dobře, možná už je teda pozdě dneska, ale každopádně názory se různí a mým názorem je ten, že kdo nic nedělá, tak ničeho nedosáhne, takže i kdyby se měl získat jeden podporovatel nebo fanoušek, tak to význam má. Máme také heslo na Wikipedii, tak jako jediný vlastně z Evropy. Tady toto heslo vytvořila studentka UISKu a ještě není úplně dokonalé, budeme ho opravovat, ale vlastně
využití Wikipedie je plánované i v rámci projektových aktivit, a to například tak, že zdigitalizovaná kniha by mohla, nebo link na zdigitalizovanou knihu zpřístupněnou v digitální knihovně by mohl být zaslán na stránku hesla daného autora ve Wikipedii, nebo pokud tedy by se šlo úplně do detailu, tak například Národní knihovna má své autority také ve Wikipedii, nebo má odkaz do svého katalogu, takže podobně bychom to chtěli využít. Bohužel v Národní technické knihovně zatím tedy nevíme, jestli budeme dostávat u Alefu, nebo budeme mít jiný systém, proto ještě tohle neřešíme. Ale vazbu na Wikipedii můžou mít i Google mapy, na kterých, nebo knihovny EOD, sítě jsou všechny zaznamenány na Google mapách, a plánuje se tak vlastně po každém rozkliknutí špendlíku krátká informace o dané knihovně a tedy odkazy na Wikipedii. Naše knihovna má také svůj účet na SlideShare, kde můžete naleznout kromě jiného i prezentace jiných projektů Národní technické knihovny EOD. V rámci vlastně projektu se pořádají dny otevřených dveří EOD a ty sebou nesou mnoho zajímavých akcí okolo, které se úplně netýkají historického fondu, ale třeba zrovna špeček elektronických knih nebo digitalizace, skript a tak dále. Takže pokud budete hledat nějaké prezentace z tohoto tématu, najdete je na SlideShare NTK. Tady je náhled naší stránky, které se teda možná dostaneme. Zde se snažím budovat trošku přehled o tom, co bylo digitalizováno. A abych pravdu řekla, já sice mluvím o nějakých neskutečných počtech a o tom, jak se rychle všechno řeší, ale Národní technická knihovna se k projektu připojila 1.2.2010, nebo službu zahájila 1.2.2010, a do té doby jsme digitalizovali celkem 3 knihy. Takže kolega se pochlubí potom hezčím počtem, vyšším počtem, ale doufejme, že to teda tento počet nezůstane konečný. Tady mám náhled potom EOD stránky projektu, která je bohužel trošku zastaralá, čeká se na překlady nových verzí od Portugalska a Francie, ale každým dnem už by měly být stránky aktualizované. Zde najdete také odkazy na síť, nebo kdyby na ty členy sítě a jejich repozitáře. Můžete si tam zatím, dokud neexistuje tento jednotný vyhledávač, najít dané knížky, zdigitalizované knížky pomocí služby EOD. A protože jsem tady v Guerrilla Readers kotli, tak jsem si tady dovolila umístit zamítavou gorilku, která se tváří na naše zpřístupnění EOD e-knih, kdy v Národní technické knihovně zatím nemáme digitální knihovnu rozchozenou a teda slouží jako digitální knihovna systém Kramerius, která bohužel nelze tam uložit celé ty EOD e-knížky, takže ten efekt toho spojení v jednotném PDF je tady vlastně rozbourán a stránky jsou zase rozřezány jedna po druhé a zadrazovány samostatně. Ale to se také doufejme brzy změní. Tady je tu již zmiňovaný viewfind a přehled e-knih. Myslím si, že tam zrovna Olomoucká knihovna už tam zasílala nějaká data, ale o tom nic nevím, to bych asi se vyjádřil ještě kolega. A ještě tedy stránka na Amazonu, která je vlastně třetí stranou zapojenou při realizaci služby Print on Demand. Kniha realizovaná v rámci této služby je vlastně
digitalizována stejně jako EOD kniha, ale potom je Amazonem vytištěna a prodávána přes Amazon. Takže to je vlastně přispění této firmy na našem problému. A takže tady si myslím, že díky digitalizaci by mohly přestat problémy typu vymáhání pohledávek a možná i třeba nějakých krádeží historických tisků, které se u nás bohužel taky dějí. A já už ještě vám nepoděkuji za pozornost. Teď je teda ten prostor pro otázky. Pokusím se odpovědět. Ještě jste to neviděli prakticky, takže myslím si, že asi až se vyjádří kolega, že bychom dali prostor nějaké diskuzi. A teď už teda děkuji za pozornost. Letáčky vám pošleme po přednášce. Děkuju. Já bych letáčky asi poslal rovnou, kdyby náhodou se ráno probudili a nevěděli, kde byli, tak by se to spojili. A stejně tak bych poprosil Katku, ať pošle na obě strany to, co to může být, to, co to zatím u nás v republice není, ta služba print on demand, tedy tisk na objednávku. A letáčky. Já vám ten telefon. A teď přemýšlím, která strana vypadá důvěryhodněji. Já bych vám poslal jako knihu, jako regulární, ne úplně starý tisk, ale knížku z roku 1851, Poučení o službě pro zemské četnictvo. Je to velice jako dobré čtení. A zároveň vám pak ukážu v té finální digitalizované podobě. Máme kolegyně, takže. Tak, co vlastně mám říkat? No, Katka už řekla úplně všechno. Tak já si opakování matka moudrosti, tak některé věci už jste slyšeli, některé pro jistotu znovu. A některé na novo. Takže, jak už bylo řečeno, dostat se k nějaké té starší knize bývá velice složité. A když to zkrátím, tak my vám navrhujeme službu EOD. Její využití je vhodné jak pro vás a docela šetrné i pro ty knihy. Výstupem je PDF, které snad můžete používat i v některých těch čtečkách, když už Zilvar, ne ten schudobince, ale pan koordinátor projektu Gutenberg tady šíří čtečky, tak tam se dají využít i naše elektronické knihy. Znovu bych zopakoval, jedná se pouze o knihy, které nejsou chráněné autorským zákonem a každá země si to koordinuje vlastně po svém. A u těch mladších knih se používá OCR, tedy optické rozpoznávání textu nebo znaků. OCR je garantováno u knih po roce 1800. My jsme si říkali, že budeme experimentovat a zkoušíme to úplně na všechno a výsledky nejsou vůbec špatné. Tady tohle asi můžu přeskočit, to říkala Kateřina, ale... Vlastně jsem z vědecké knihovny, já tam nejsem, jsem tam na plný úvazek, ale ne na projekt EOD. Já jsem vlastně správce rukopisů a prvotisku a protože jsme si díky tomu, že jsme v té České republice, tak jsme si díky grantu ČEZu pořídili takový jeden trošku lepší skener. A pak jsme se v roce 2009, nebo na konci 2008 jsme se zapojili do projektu a v roce 2009 jsme spustili službu EOD, takže už funguje asi rok. Byli jsme dřív, než NTK zprovoznili tu službu, zhruba ve stejné době, kdy to dělala Moravská zemská knihovna.
My jsme si podle našich interních ceníků řekli, že když dáváme za Xerox, chceme 5 korun tady, takže za EOD budeme chtít taky 5 korun. A zatím to funguje. Když někde v našem katalogu najdete logo EOD, tak máte možnost si objednat knihu. Tady je ten skener, který máme v rámci grantu. Je to, jako to už je taková mašinka asi za milion, ale skenovat se dá i na mnohem menších zařízeních nebo jednodušších, řekněme. Ono, jak už bylo zase řečeno, důležité je kvalita 300 dpi, což je tisková kvalita. Kdybyste snad někdy potřebovali po nějakém grafikově, aby vám něco vytiskl nebo něco připravil a vás chtěl 600 dpi, tak na to zapomeňte. 300 dpi je tisková kvalita, cokoliv navíc je jenom bonus a není úplně nutný. Tady máme skener ještě jednou, prostě tu bez lidí, protože, jak jsem říkal, u nás na to lidi nejsou. Takže většinou skenuji já nebo kolega, případně máme ještě kolegyni na půl úvazku, ale ta je dlouhodobě nemocná, takže jsme teď spíš smutní z těch objednávek. Tady máme ukázku z našeho katalogu, já myslím, že Alefovský katalog asi znáte, protože myslím, že Muni ho taky má, MZK ho má. Tady máme rozkliklý záznam, kde vidíte, je tady nějaké ukazovátky? Není ukazovat. Tak myš? Ano, děkuji. Ano, tady kdyby někdo náhodou neviděl, tady je jako logo, samozřejmě ta tady se kliká a vlastně systém vás přenese na objednávací formulář, kde buď to máte napsanou cenu, anebo tam někdy často taky není, protože jestli jste někdy katalogizovali, tak nebo to budete dělat, tak víte, že to není vždycky úplně jednoduché tam mít všechno, co tam patří, jako třeba počty stran. Každopádně, když jdete dál, tak máte možnost si tu knihu objednat jako na CDčku, jak bych říkala kolegyně, nebo si ji stáhnout. A ten objednávací formulář je, když to řeknu, je to takové blbůzdorné, jako myslím si, že je to docela jednoduché. Prostě jenom vyplníte svoje nacionále, neplest s iniciálami, jak to často lidé dělají. Vyplníte obvykle údaje, které po vás budou chtít úplně všude, jako jméno, příjmení, adresa a samozřejmě asi i nějaký e-mail. No a když to vyplníte, tak se záhy dostanete do jakéhosi shrnutí. Samozřejmě tady to už není vidět, ale tady dole, to je takové to zásadní políčko, které asi nikdo nerozklikává. Četl jsem podmínky a souhlasím s nimi, takže to jenom zaškrtnete a pokračujete dál. No a tady je ukázka toho, co vám vlastně přijde. Jako chodí vám maily tohohle typu, není to spam, ale je to vlastně hláška toho systému, že jste něco provedli. Případně tedy jako nějaký krok, nebo že už jste třeba zaplatili a že si můžete knihu stáhnout. Stejně tak je to, když se posílá CDčko, no a během té objednávky se můžete kdykoliv podívat na svou stránku. Tady jsem pro jistotu začernil pana Františka, který si něco objednával. Takhle vypadá ta sledovací nebo zákaznická stránka, kde se můžete podívat na všechny možné údaje o té objednávce i osoby, co jste zadali do systému. No a tady mám zase příklad takové jedné neznámé báseň. Tady jsem zadal vyhledávání husar, tady vidíte, že husar byl nalezen. Ale já mám pro vás
třeba tady. Tady mám ukázku poučení o službě pro zemské četnictví. Na začátku je samozřejmě příslušná informace o té službě a projektu. A pak už je vlastní PDF, které, co si budeme povídat, autenticita tam chybí samozřejmě, to vám žádná elektronika nenahradí, ale je tady ta pěkná věc, kterou snad ocení každý student. A ne student. A kde pak máme třeba poznámku. Magický hmat CTRL-C, CTRL-V. Jak říkala kolegyně, ono to nefunguje stoprocentně, to OCR-ko se ale vyvíjí, řekněme, kdy to tak bylo, když jsem s tím bojoval, možná před takovými 8 lety, mi připadá, že OCR-ko bylo ještě naprosto nepoužitelné, samá chyba, ale se člověk, když si opravoval ty chyby, tak se to líp naučil, ty texty. Jsem si takhle jednou ke zkoušce OCR-koval skripta, bylo to výborné. Teď už je to docela dobře použitelné. A nechceme třeba uložit. A navíc, jak tady Kateřina mluvila o těch možnostech. Tak, pardon. Já to chci zhodit. Ale... No, Escape, já nechci úplně zhodit tu prezentaci, ale... Teď jsem úplně slepý, potřebuji na internet. Firefox, to bude ono, že? Když se podíváte na... No, ne? Je to tak pomalé, nebo? Já jsem to asi zavřel. No, chci vám ukázat prostě, že nám už chybí jenom ta vůně z toho rozprašovače. Nechci ho nastavit. Chci ho spustit. Mám ho spustit. Aha, dobře. Když se podíváte na stránky eod.cz, tak tady máme těch pár knih, které jsme naskenovali zatím. Myslím, že jich je kolem 60, asi 10 000 stran jsme udělali za ten celý rok, což není vůbec špatné. Tady třeba je docela dobrá kniha. A máme tady... No, tady vidím, že... Jo, už jsou tady ty... Tak, výroba lihovy na studené cestě, taky doporučuji. Dobrá literatura docela. No a už jsou tady ty zvukové efekty, jako to šustění těch stránek. A různé hračky s tím samozřejmě. Můžete si to zvětšit. Můžete si to vytisknout. A nebo si to můžete stáhnout jako PDF-ku. Na tom... Myslím si, že i pro běžné uživatele je ještě na té službě jedna zajímavá věc, nevím, jestli to Katka zmiňovala, ale pro vás jsou ty knihy zdarma, tedy ty, co už jsou naskenovány. Jakmile to jednou je naskenováno a zaplaceno, tak my u nás mě to vyvěšujeme na internet asi 2 měsíce po realizaci zakázky a vlastně všechny ty digitalizované knihy jsou zdarma ke stažení nebo k vytištění. A když jsme tady poslali tu ukázku toho Milána, nebo co to bylo, tak jenom pro informaci vlastně, když dělali v
srdci Tyrolska, tedy v Innsbrucku. Dotazník, co vlastně lidé s těmi knihami dělají, tak 60% z nich si to celé vytisklo. Takže pořád je tady ta touha po tom papíru, no, elektronická čtečka v posteli asi není moc, nevím. A doma bych se bál asi. No prostě kniha je kniha, to bohužel žádný projekt nenahradí. Každopádně se snažíme maximálně přiblížit tu knihu čtenáři, to zprostředkování samozřejmě má momentálně silnou podporu. Když vám ještě ukážu, jsem tam ještě měl v prezentaci, no ale... Když vám ukážu, jak to vypadá na naší straně, když si vyobjednáte knihu, tak tady je asi radši. No, tak to je paráda. Tady vidíte vlastně, jak vypadá ten manažer těch zakázek po webové rozhraní, kde my vlastně s těmi zakázkami operujeme. Takže tady máte čísla zakázek. Tady je vlastně stav těch zakázek, co se s nimi momentálně děje. Třeba tady paní Jakubcové, když se podívám na její ten, tak ji můžu rovnou napsat, že tady máme e-book final, že může, tedy hotová kniha je k dispozici, můžu ji tady přímo stáhnout. A protože paní Jakubcová si to chtěla poslat na CDčku, tak takzvaně zafixuji cenu, a protože, ale ne, vy vlastně asi nechcete, abych tady dělal zakázky, no, já si to udělám doma. Každopádně mě to teď trošku vyděsilo, protože tady je čas, jak dlouho je ta zakázka zadaná. Kolegyně mluvila o 14 dnech, ono, nebo jako 7 až 14, ono je to různé. Třeba kolegyně Sixtová z Židovského muzea v Praze po nás chtěla asi 1000stránkovou knihu a u nás nikdo neumí hebrejsky, takže jsme se s ní domluvili, že jí dáme slevo, že to bude pouhých 5000 korun a ona za to přijede a celé nám to zkontroluje, aby ten výsledek byl tak, jak má být. Zprava doleva, zleva doprava a podobně. A no tak tady třeba pán už 50 dní platí za zakázku. No a teď, co mě vyděsilo, je to, že tady během posledních 8 hodin přibyly 4 další zakázky, což se bavám, že bych měl asi skončit a jet domů skenovat. No, tak... Ale třeba takový pan Chlup má, myslím, 92 stránek. Takže já vlastně tady uložím ten stav, potvrdím v momentě, kdy mám knihu v ruce, že je kniha přede mnou a ten systém mi pustí dál. Vidíte, že je to jako blbu vzdorné i pro ty, kteří to ovládají. Tady vlastně mám ještě možnost říct, že nějaký problém, ale on žádný nebyl, tak se můžu posunout dál. A já jsem si s dovolením, tady přichází ten moment, kdy vám systém říká, že máte nahrát ty obrázky na to FTPko. Já už jsem si to jako předpřipravil, abych si nějakou práci udělal aspoň tady. Takže vlastně já mám obrázky na místě. Tady můžu zvolit, jaké je tam použito písmo v té knize. Tady pro ten Schwabach v podstatě. Tady pro klasické písmo a tady můžu volit různé jazyky, je jich tam skutečně hodně, to OCR toho už umí. Tady samozřejmě je to OCR, že tedy chceme OCR. No a tady je potom kvalita výsledného PDFka.
No tak tomu stačí dát jenom Start e-book generation a mašinky někde v Innsbrucku začínají vytvářet elektronickou knihu a když já se podívám zase zpátky na ty zakázky, tak tady se mi změnila barva a když je to, asi je to růžová, tak jako vím, že zakázka je nějak v procesu, no ale ty zelené, to je ta pohodlná, to je špatný. No, takže tak. Tady vlastně když se podíváme třeba tady, tak tady si objednali zase z Židovského muzea knihu, která už je hotová a já jsem ji dneska viděl do pošty, takže ještě mě systém pro jistotu upozorní, že bych se měl jako podívat, jsem to fakt odeslal a tady v podstatě jenom pošlu mail, že bylo všechno odesláno, zakázka mi po nějaké době zmizí. No, ještě ne, ale časem, ona časem zmizí a někdo trošku uklidní, že bude méně. No, tak já jsem tady měl tu prezentaci, ale to by mohlo. No, to asi. Kde jsem skončil, že? Já jsem vám ukazoval, jak to vypadá z vašeho pohledu. Teď z našeho. No a tak, a tady jenom, abyste to měli vizuálně fixované. Tohle jsou knihovny v bývalém Československu, tady jsme vzhledem k tomu, že většina, doufám, že i většina z vás ještě nemá tu jazykovou bariéru a že se slovensky domluvíte nebo aspoň si něco přečtete, tak jsem pro jistotu zařadil i univerzitnou knižnicu v Bratislavě. A v projektu je i knihovna Akademie věd, ale ta nějak moc nevyvíjí zatím aktivitu. No a kdybyste náhodou, protože jestli mě paměť neklame, tak jste všichni knihovníci, nebo budete, nebo teď se tomu říká informační pracovník, že jo? Tak je nějaká šance, že budete pracovat v paměťové instituci. Tak až tam budete a když budete mít pocit, že tam mají docela dost knížek, které by mohly v rámci toho projektu fungovat, tedy mají i další věci, jako připojení k internetu, to snad už mají všude, knižní skener, to jsem vám říkal, že nemusíte mít takový ten za milion, ale že stačí i nějaké slabší stroje. Ale především je důležité mít samozřejmě velké množství autorských volných děl, no, platit Innsbrucku 1000 euro ročně za to, že máte objednávku za rok, je to trošku zřizovatelé, by se to nelíbilo. No a je potřeba mít jenom pak nějaký personál pro nastavení katalogu a případně samozřejmě někoho, kdo bude skenovat a psát do těch mým zákazníků, že už je hotová a podobně. A pokud byste ve své budoucí nebo možná i současné práci zjistili, že ty podmínky splňujete a že by třeba pan ředitel nebo paní ředitelka jako projevila zájem, tak stačí jenom kontaktovat koordinátora projektu, nebo pokud jste stydliví, tak klidně přes kolegyni kamarádku nebo přeze mě a v podstatě získáte jakýsi startovací balíček, kde si můžete všechno vyzkoušet, přístup na takzvané hřiště, kde si můžete vyzkoušet na nečistoty objednávky. No a když vám to bude šlapat, tak už jenom podepíšete smlouvu o spolupráci, upravíte si katalog, kde doplníte to tlačítko a nastavíte ceník a čekáte na objednávky. No a samozřejmě ještě dobrá věc, těch 1000 euro se dá platit až na konci roku, takže můžete doufat, že vám to třeba zaplatí ten projekt. Co vlastně ta knihovna, která by se, nebo instituce, která by se zapojila, co získá? Jednak je to nová služba, která je docela žádaná a perspektivní, jestli jste to dobře vnímali z těch čísel, co říkala Kateřina. Ty knihy patří té instituci a můžete je dát, ta knihovna je může dát do své digitální knihovny. Je tam
samozřejmě přístup k té aplikaci pro správu a samozřejmě tam spousta možností jako propagační materiály a také hlavně to jakási poradní skupina, celá ta síť, co dělat dál, jakým způsobem a směrem se to má vyvíjet. A ještě bych možná připomněl, taky už to tady zaznělo, ale úplně ta nejhezčí věc na tom je, že digitalizuje se pouze to, co někdo skutečně chce, a ten, kdo to chce, to ještě navíc zaplatí. Takže instituce nemusí v podstatě vynakládat žádné finance, žádné dělat megalomanské projekty na to, co se bude digitalizovat. Nemusí se složitě vybírat, jestli to staré nebo to nové, jestli to české nebo to německé, ale zákazník si sám řekne. To bylo asi všechno. Děkuji za pozornost. Já ještě teda, máme chvilinku, tak samozřejmě prostor pro otázky stále trvá a ještě bych se vrátila k těm stránkám, které jsem ukázala pouze staticky. A mezi tím, než je najdu, tak bych se zeptala kolegy, proč tedy vy máte 50 objednávek a my máme 3? Dobře, máme specializovaný fond, máme většinou technickou literaturu, máme opravdu o těch 80% děl je německy, česky jsou tam opravdu jenom 4%, něco máme ve francouzštině, latině, ale prosím, můžeš říct i počty třeba, jak, kolik máte starých tisků a jaké třeba oborové zastoupení? Díky. No jo, to je asi dobrá věc zmínit. Fakt je, že vědecká knihovna v Olomouci má ten historický fond docela velký, máme přes 65 tisíc starých tisků, tedy knih vydaných mezi lety 1500 až 1800. A to 19. století, ono je to taková popelka, žádné knihovně vám skoro neřeknou, pokud to nepočítají na stovky, kolik toho mají, ale tam jsou další mnohé tisíce. A my toho 19. století máme docela dost. Základ je mít všechno v elektronickém katalogu, což máme díky tomu, že jsme dělali retrokonverzi lístkového katalogu. Zjednodušeně tedy prostě jsme všechno z lístků naházeli do online katalogu. To jsme měli celkem rychle, asi za 5 let, a teď jsme se s kolegou tak dopočítávali, že máme teď asi tak 30 let na to, aby jsme ty jednotlivé záznamy prošli s knihou v ruce a upravili tak, aby byly podle toho, jak my chceme a jak by to asi mělo být. Ale důležité je, aby ta informace už byla vyvěšená, byť neúplná. No a potom hlavně máme ten katalog vlastně otevřený, že nemusíte se přepojovat do nějakých speciálních bází, ale když hledáte v našem katalogu, tak hledáte zároveň ve všech bázích. Můžete se do nich přepnout, ale ten základ je, že prohlížíte úplně všechno. Takže když zadáte Cicero, tak vám sice vyjede na začátku nejnovější zpracování, ale vyjedou vám i ty prvotisky, kterých máme na 2000, i rukopisy. No a mimochodem vlastně až přejdeme asi na novou verzi Alefu, tak EOD tlačítko přidáme i k novodobým rukopisům, které je taky docela zájem. A ten fond u nás, složení samozřejmě, historický fond, to je většinou teologie, ale je tam taky právo, lingvistika a hlavně si musíte uvědomit, že 19. století, kam také to EOD sahá, tak je vlastně začátek mnoha vědních disciplín. Například taková genetika, kolega Mašek z knihovny Národního muzea, někdo požadoval, aby ocenil nějakou knihu, nějaký sborník, a on říkal, jako, že je to nějaké pro něj nudné 19. století a že tam nic není, nějaké jako textíky, a v Americe za to dávali 40 000 dolarů a on to třeba nechápal a pak zjistil, že je tam článek, no, pomožte mi, genetika, ano, Řehoř, že je tam článek Řehoře Mendla,
v Americe, oni tam, on tam ten Kolumbus připlul docela pozdě, tak oni si tam těch věcí z toho 19. století na rozdíl od nás váží trošku víc, oni tam nemají, pro ně je to velice staré. A prostě 19. století je ještě neobjevené, je tam toho spousta. Předávám slovo. Já děkuji. A ještě teda ti zadám jeden úkol, prosím, jestli bys mohl říct něco o Viewfindu. A já teda doplním, že my máme v Národní technické knihovně asi 2000, dobře, pod pokličku se tady dívat nebudeme, protože je to opravdu asi týden nová informace, takže je neověřená. Ale ještě dokončím, že teda v Národní technické knihovně, v historickém knihovním fondu najdete asi 2000 starých tisků a asi 100 000 těch vzácných tisků, tedy vydaných nad 1800 do roku 1920, to máme specifikované. A jsou tam tedy především ty technické obory, mechanika, chemie, stavitelství a tak dále, ale nejde jenom o nějaké plánky a návody, ale máme i zajímavé slovníky, třeba technické, takže kdo studuje třeba vývoj technického lexika v daných jazycích, tak pro něj to může být zajímavý. Jsou tam v podstatě dobré knihy pro dějiny architektury, takže chce to jenom o tom fondu trochu víc mluvit a trochu ho víc zveřejnit, což se v Národní technické knihovně prozatím nedělalo, tak doufejme, že budeme mít teď už více příležitostí. No a nesmíte nezapomenout na Máchu Palackého, Božku Nebožku, nebo jako tu Němcovou. A takhle je tam spousta literatury, kterou jste všichni se museli učit, kdo co psal. Tak všechno to máme ve fondech, všechno je to v těch knihovnách uloženo, to 19. století, a jenom čeká na to vyzvednutí ty poklady. Ten Viewfind, já o něm nechci asi mluvit. Je to skutečně v plenkách, oni to v podstatě testují a já sice vím, že Google byl v beta verzi asi 10 let, ale tohle je taková ta skutečná beta verze, oni teprve teď testují přetahování dat a teprve se čeká, co se s tím bude dít dál, až to bude víc. Dobře, a máte ve vaší knihovně nějakou zkušenost s print on demand, jste členy toho konzorce? Já si myslím, že teprve od dubna 2010 mají možnost ostatní knihovny se přidat. Uvažuje třeba o tom vaše knihovna? No, vzhledem k tomu, že nám 10 000 naskenovaných stránek pokrylo i ty náklady na zaplacení 1000 € do Innsbrucku, tak print on demand do toho jdeme zcela určitě. Mimochodem, ten tisk, ono se zdá, jakože dáte tady 600 za nějakou knížečku zdigitalizovanou, tak dobře do toho investujete a potom si říkáte, když to nechám vytisknout, Amazon, to bude pekelně drahé, ale to navýšení je v korunách asi jenom 200. A navíc, ono, mám pocit, že to euro docela teď padá, tak jako ono to asi bude čím dál levnější. Kdyby někdo měl zájem objednat si print on demand i z jiných knihoven, tak v advanced search na Amazonu .com.co.uk i .de. Nechodím na Amazon. Si najde pod publisherem EOD knihy, které už... pardon. Tak to teď nefunguje, ne? Jestli to dá špatně. Takže zadáním zkratky EOD by si měli zobrazit všechny knihy. Jak vidíte, tady tu úvodní stránku je vlastně společná jak pro ty elektronické verze, tak i pro ty vytištěné verze, protože má být věrným obrazem originálu, tak v podstatě kopíruje se i ten elektronický originál. A tato úvodní stránka a ta závěrečná je pro obě verze stejná. Je vlastně zjištěno, že
tuto službu zpřístupňovala Innsbruckská knihovna už i pro svoje fondy a z asi 250 knih, které dala k dispozici a vybrala je namátkově jako zajímavé, si 50% z nich nebylo objednáno více než jednou, ale některé byly zase objednány více než 15krát. Takže ani v Innsbrucku nejsou schopni říct, co je kritérium toho, aby si lidi knihu objednávali. Z mého pohledu to jsou asi národní jazyky, když to je v jazyce, kterému člověk rozumí, a když je to obor, který studuje nebo v kterém pracuje. Tak to byl Amazon a ještě bych chtěla poukázat na naše tlačítko EOD. V katalogu, v každém katalogu se současné knihovny se liší, ale vždy je jim společné logo EOD, takže tady tohle černé tlačítko je přizpůsobené grafice Národní technické knihovny, ale plní úplně stejnou funkci jako všechna ostatní. A je taky důležité ještě říct, nevím, jestli se kolega zmínil, že objednávat si nemusíte jenom z českých knihoven, ale toto tlačítko naleznete v katalozích i těch zahraničních partnerů a potom objednací formulář se dá přepnout do národního jazyka, takže i do češtiny a můžete si v češtině objednat knihu například z Estonska. Chce to jenom se dostat do toho katalogu a najít požadovanou knihu. Když zvolíte jazyk knihy v objednacím formuláři, tak zároveň tento jazyk bude použit i pro úvodní stránku elektronické kopie, pro tu následnou stránku o projektu EOD, která se přidává ke každé knize, a o tu závěrečnou stránku. Na každé té úvodní a závěrečné stránce je pak logo instituce, která provedla digitalizaci. Taky si nejsem jistá, jestli jsme dostatečně zdůraznili, že ve službě EOD se jedná o skenování knih a celých knih, ale ne časopisů, ne map, ne jiných dokumentů nebo částí dokumentů. Tak měli jsme třeba už nějaké objednávky nebo zájem o skenování třeba celého ročníku nějakého periodika, ale nemohli jsme vyhovět, protože služba EOD se vztahuje pouze na knihy. Vztahuje, ale my vám vytažujeme i noviny, ale jenom ty z toho 17. století, z toho počátku, kdy to ještě nebyly noviny v dnešním slova smyslu. Tady jsou, když tak se podíváte na stránky, když název máte na tom letáčku, tak jsou tady odkazy i na celou tu síť knihoven, včetně jejich odkazů na jejich katalogy, a dá se tam potom proklikat a docela dobře hledat, ale lepší to bude, až bude to centrální rozhraní vyhledávací funkční. Musím ještě jako zeptat, jestli někdo dotazí. To není to řečnická otázka. Máte nějaké otázky? Já jsem už se hlásila. Jestli ta knížka, co tady kolovala, jestli je taky v té... Která? Čečná ukradená už. Počkejte, koluje, doufám ještě. Já ji nemám kolovala, řekl. No samozřejmě, je všechno... Vy jste tu policii? No. No, tak tu ty jde na policii. Četlic. Na kriminálce těm, co jezdí v těch autech a jsou v uniformách, tak těm říkají četníci. To jsou pořád ti četlici. Nevím, jak říkají černí, ale no, je to tam, všechny tam jsou. Dáváme tam 2 měsíce po digitalizaci a tohle je kniha, kterou jsme, myslím, digitalizovali v loňském roce. A je ta kniha, prosím vás, tady někde ještě? Výborně, děkuji. A? To bych možná už nepracoval pro knihovnu, kdybych ji nedovedl zpátky. A druhý dotaz, prosím? Mě jenom zajímalo, jestli se vám třeba stalo, že si někde něco objednal. Jo. Jsou docela velký částky? Tak jsou to částky, ale... takhle, my ty peníze neplatíme.
My to jenom generujeme, platíme tu práci. Samozřejmě, no, nějaké byly. Zrovna tam, co jsem ukazoval někdo, jak jsem tam měl začerněné ty údaje o tom pánovi, tak ten pán, já nevím, jestli nejbože nezemřel nebo tak, ale přestal úplně jako komunikovat a nakonec jsme zakázku museli vystornovat, protože jsme přešli do dalšího roku a paní ekonomka mi řekla, že ať se nezlobím, ale že 6 měsíců nezaplacená faktura je pro ně moc jako na přes rok. Takže stalo se to a momentálně tam třeba s kolegou jsme se tak dívali, jakože tady pan Didier už nám dluží přes 4 000 a už je to skoro 2 měsíce a tak jsme celý nervózní, protože ta knížka nám dala hrozně zabrat. A to nám zrovna onemocněla ta kolegyně a my jsme museli začít skenovat jako o život, tak jsme to tak jako procitovali. My tím, že jsme začali později se službou EOD, i když jsme teda v projektu od začátku, tak jsme byli upozorněni právě Moravskou zemskou knihovnou v Brně, že se jim také stává. Kolegyně bohužel má dovolenou, tak se nemohla dostavit, určitě byste se mohli ptát i jí. A tak jsme do knihovního řádu služby EOD, což je vlastně to je to, co jenom zaškrtnete. Součást knihovního řádu NTK a zároveň obsahuje i obchodní podmínky služby EOD, které jsou právě ty na to zaškrtnutí, ale vhodné taky k přečtení, protože my tam máme formulku, kdy NTK dodá e-knihu zákazníkovi jen tehdy, když je platba připsána na bankovní účet NTK. Pokud není kniha uhrazená ve lhůtě delší než 30 dní od splatnosti faktury, je NTK oprávněna od smlouvy odstoupit a zákazník je povinen uhradit smluvní pokutu 5000 Kč. Tímto není dotčeno právo na uplatnění náhrady škody. Takže v případě NTK, možná jsem to neměla říkat, ale zákazník, který nezaplatí, můžeme vymáhat pokutu. A myslím si, že tohle je řešení nejen v naší knihovně, ale ve spoustě knihoven, která má špatné zkušenosti s neplatiči. Já si myslím, že už opravdu děkujeme za pozornost, aby jsme vás dále nezdržovali, ale... Ještě dotaz. Já bych se chtěla zeptat, co je nákupní práce těch lidí, když zrovna nějaký klima. Jakoby mě totiž o to organizačně, že oni pravděpodobně dělají stále něco jiného a jedině, když už je objednávka, tak se zabývají tak objednávku a potom se vrátí nějaké jiné činnosti. Tak my jsme kvůli tomu, že to skenování nám začínalo přerůstat přes hlavu, tak jsme angažovali na půl úvazku slečnu Míšu, říkáme jí Míša EOD. Nějak hanlivě to nemyslíme, ale ona je hrozně šikovná a skenuje jak o život. Já si myslím, že se to v každé instituci různí, že do toho projektu třeba v NTK je zapojeno 8 lidí, ale každý je třeba jenom 0,1 úvazkem nebo možná i 0,05 úvazkem, že třeba zaskakuje za kolegu, který je nemocný nebo umí objednávku vyřídit, ale nedělají primárně. Počítáme tedy s tím, že pracují normálně na svých činnostech, které mají dělat. Většinou jsou to pracovníci reprografie nebo pracovníci historického fondu, nebo třeba máme kolegu, který digitalizuje skripta a potom vlastně dává EOD knihy také do kraméria. Takže oni mají běžnou pracovní náplň a EOD je jakási jako kdyby práce navíc pro ně. Tak já to jenom dokončím s tou kolegyní. My máme Alef a Alef má od nevím jak dlouho, má modul Adam. To je nějaký, teď bych to asi tu zkrátku nerozvedl, ale něco s digitalizací a v podstatě díky modulu Adam se může k záznamům přidávat digitální objekt nebo digitální objekty. Takže kolegyně, která skenuje knihy pro EOD, tak, a samozřejmě není tím vytížená, tak
upravuje katalog, nám pomáhá tím, že vlastně digitalizuje, jen si tomu říkají tuším, Schlüsselseiten, v podstatě tedy klíčové strany, kdy tady máme herbář, Matilio herbář, takové profláklé dílo. Tady je toho trošku víc, ale v podstatě jde o to, jestli to můžu spustit? V podstatě jde o to, že můžete obohatit svůj katalog a dodat tam náhledy. Má to několik zásadních funkcí. Jednak to vypadá mnohem líp. Jednak ten, kdo si to objednává, oni jsou lidi jako, jak to říct, no slušně, oni občas neví, co si objednávají, jenom si myslí, že by to mohlo být to a to. A díky těm obrázkům získají lepší přehled o tom, co vlastně se za tím tajemným názvem skrývá. Já nevím, když je to v latině, v němčině, tak občas každý máme s tím jazykem občas problém, že si to špatně spojíme. Takže obrázky pomůžou ujasnit, co je to za knihu. No a pak tady to teda ještě konkrétně není, ale kolegyně skenuje vlastně vazbu knihy, titulní list, nějaké ilustrace případně, pokud tam jsou, u starších knih impresa, třeba u prvotisků, která nejsou na titulním listě, nebo jenom explicit u knihy, vlastně konec tisku. A přidává se to všechno do katalogu. Mimo jiné jsme díky tomu podali už asi 3 trestní oznámení, protože jsme právě díky tomu, že jsme knihu měli naskenovanou, to, jak vypadá, tak díky tomu jsme ji našli, nebo jsme ji byli schopni zpětně identifikovat, když se řešil nějaké krádeže. Takže aktuálně nám nějaký hodný pán z Anglie poslal katalog jednoho antikvariátu, kde nám napsal, že kniha XY v nabídce antikvariátu je z vašeho fondu podle toho, co máte v katalogu. Takže zároveň to pomáhá chránit. Co by ze těch €1000 ročně v podstatě získáváte? Jako byla by ten instruktor těch 1000 € jako vstupní jednorázový poplatek, ale tím, že chce každý rok, tak mě to nepřijde úplně adekvátní. Cítíš se? Já se musím cítit. Je to takhle. Pro ty knihovny, co se zapojily teprve teď a už nejsou podporovány tím grantem Evropské unie, Evropské komise, tím programem Kultura 2007 a 2013, je to opravdu oříšek, protože je to, oni nedostávají nějaké peníze navíc. Takže oni dostanou za to ten servis kompletní, to poradenství, to zpracování té zakázky, to OCR, potom si může každá kniha zvolit 2 modely platby, buď model All Inclusive, kdy platí 23% ještě na konci roku, 23% z každé EODE knihy zhotovené za ten rok a v ní je zahrnuta například platba dodavateli nebo dodavateli platebních služeb na internetu a další poplatky spojené s realizováním té zakázky, anebo si může objednat model 10%, kdy platí Innsbrucku jenom ještě 10% z každé zhotovené knihy, navíc k těm 1000 eurům, ale zároveň také si musí sama dělat OCR a s tím spojené další činnosti. Tak to vlastně není jenom 1000 euro, ale je to ještě další ten poplatek z těch knih. S tím já už teda nemám zkušenost, protože jsme spustili službu až letos, ale možná kolega ví, a když neděláš projektovou část. No, asi budu, ale bojím se toho. No, 1000 eur, jako, je to jako kdyby hodně, ale musíte si uvědomit, že vlastně Innsbruck má server, ne jeden. Náklady na údržbu, na obnovování toho technického zabezpečení. Ostatně, jestli někdo z vás pracuje v knihovně, tak jste si určitě všimli, že už se nedávají peníze do knížek, ale 80% rozpočtu mám pocit, že jde do techniky.
aby to neustále stíhalo. Samozřejmě OCR se platí, platí se lidi, kteří v Innsbrucku na tom pracují. A nám to nepřišlo jako moc za celý rok, 1000 euro, to máte 30 tisíc za měsíc, nebo 30 tisíc, vlastně už, no, 26, no, to máte 2000 roční. Jasně, měsíčně. Pokud máte samozřejmě jednu zakázku za 300 korun měsíčně, a to je právě ten oříšek, jako jestli máte dostatečný fond a jestli o něj zájem, jestli si to umíte zpropagovat, tu službu, aby vlastně se ty peníze vracely, tak podle mě to není moc peněz. Nám se to zatím jeví jako spíš, jo, oni jsou neziskové, ale nám se to jeví jako ziskové. Ale přiznám se, jako ty finance v tom ani, myslím, Katka ani já nejsme úplně pevně ještě v kramflecích. Jednak Katka, protože oni s tím teď de facto začali a u nás to zatím dělá někdo jiný. To ukáže až zkušenost, bych řekla, jestli se to vyplatí, ne, podle toho, jak si budou lidé objednávat. A hlavně tam nesmíme zapomenout, že ten tým v Innsbrucku vyvíjí všechny ty prostředky, jak se zviditelnit, vyvíjí tu vazbu na Europeánu, to mimochodem ty titulní strany knížek a náhledy, to se dá buď jako tam nejli pro Europeánu, dále vyvíjí ten jednotný vyhledávač a vyjednává například s OCLC o zpřístupnění i našich záznamů. Propagace, zajišťuje propagaci, i když ta zatím byla řešena spíš estonskou knihovnou, která je tady na tu propagační stránku zaměřená. No, uvidíme. Já se bojím, že už přesahujeme. Ale my to mi rádi, jenom aby jsme tady někoho neohrozili třeba při dohánění vlaku nebo takhle. Tak. Každopádně, pokud budete mít zájem, nás prosím si najděte na Facebooku. Prosím případně případnou zpětnou vazbu na naše e-maily, nebo se obávám, že se mi to nerozklichlo. Uvítáme jakékoliv třeba návrhy, i třeba pokud bude mít někdo zájem nějak spolupracovat. Myslím si, že třeba v rámci nějakých školních projektů v příštím semestru určitě jsme všemu otevření a budeme to vítat. Děkujeme.